Sedněte si. Ale vida, ovšem, tak my si vykáme. Zavřít tak se dveře. To dělá, co? Ovšem, že se posadím. Ty panáku. Na co si to hraješ? Domnívám se, že vaše návštěva má konkrétní účel. Na nějaké nesmysly rozhodně nemám čas. Ty si čas najdeš. Už jednou jsme si ho našli, co? A pak já tebou pohrdám. Zneužit ženské jako já, když má nervy na dranc, to je svinstvo. A co je hlavní? Že to, co jsem říkala, vůbec není pravda. Všude to zapsu, abys věděl. Snažme se nestrácet smysl pro realitu. Moc krásná fráze. Pro policii si známá osoba, kdežto já jsem muž bezúhonný a mohu vypovídat o mnoha věcech. Třeba o tom, že jsem na tvém stole viděl knihy Marie Grácie Martiniové. Jsou spálené. Dosvědčím, že jsem je viděl. Pozoruhodně to dokreslí tvůj obraz, zejména když Mario sám přiznal, že se s Martiniovou stýkal. Kamarádky i školník říkají, že auto, do kterého Martiniová v kritický den nastoupila, bylo Mariovo. Poslyš, ty přece víš líp, než já, že jí zavraždit mohl. Všechno, co popřeš, já dosvědčím. Tím si buď jista. Řekni mi, proč chceš do vězení? Kvůli někomu, kdo tě nenávidí a vykořisťuje? Přečtu ti zápis o výslechu Mária Bonyho. Prohlašuji, že dne 23. dubna 1972 jsem přišel do bytu Rity Dzigajové, stejně jako jindy, když jsem neměl stálý byt a možnost výdělku. Pokládal se mi totiž za soudružku. Tvrdila to o sobě. Ale je to praštěná ženská v přechodu. Přilepila se na mě. Je užvaněná a hysterická. Žil jsem s ní popravdě jenom ze soucitu.